Jsem rád, že dnešní den se stal Slavkov u Brna hlavním městem veteránů v celé Evropě. Milí přátelé, stojíme před expozicí Renocaru, historických vozidel z naší sbírky. Je to jedna z největších sbírek vůbec, možná na světě soukromých vozů BMW předválečných. A stojím tady před BMW 319 Sport. Je to auto, s kterým jsem jel letošní míle 1000 mil československých prestižní, nebo respektive nejprestižnější závod v Československu. Jsem poprvé tady, myslela jsem si, jaké krásné krasavce máme na natáčení četnických humoresek, a to jsem ještě neviděla tady tyto auta. Takže to musím trošku přehodnotit. Jsou opravdu, opravdu moc hezké a jsem ráda, že nám to takhle vyšlo. Počasí sice v září a takhle krásně. Takže nemá to chybu, po dlouhé době zase taková společenská akce, je to moc fajn. Líbí se mi ty barvy, líbí se mi tady prostě celková atmosféra, je tady živo, je tady hudba, je tady jídlo, všechno, co člověk v podstatě tady na takový akci potřebuje. A když se na to podívám, tak prostě všude jsou spokojení lidi. Je vidět, že tady je elegance, je tady styl, dvou tady motory, což je úplně ta nejlepší věc, co můžu mít ve svým okolí. Vozidlo se jmenuje Aero Minor Sport. Bylo vyrobené v Praze v Letňanech. Těchto vozů bylo vyrobeno celkem 28 kusů na základě úspěchu, který dosáhl tento vůz v Le Mans ve Francii na 24 hodinovce a tam zvítězil ve své kategorii do obsahu kubických centimetrů 750. Celkově se umístnil druhý za 12 válcem Ferrari. Stars, how they shine so bright. The moon is full and makes a perfect night. So come along and close the door. Děkujeme vám všem, že jste tu byli s námi. Těšíme se na vás zase příští rok ve Slavkově u Brna. Letos jsme uvítali více než 1100 vystavovaných vozů a přišla velká spousta spokojených návštěvníků. Vyšlo nám krásné počasí a nic lepšího jsme si pro závěr letošní sezony nemohli přát. Takže na viděnou za rok ve Slavkově u Brna. I'm gonna take you for a ride in my brand new car.